Doufám, že mě vidíte a slyšíte. A dnešní téma naší online show je, co když jsem technický antitalent? Je online business pro mě, pokud jsem technický antitalent? A nebudu tu na to sám, samozřejmě ani dneska tu na to nebudu sám. A zdravím tu další experty, kterými jsou Hanka Trnčáková. Zdravím tě, Hani. Krásný večer přeju. Dále to jsou Míla Látal, zdravím tě, Mílo. Ahoj Pavle, ahoj všichni, krásný večer. A taky Petr Popek. Zdravím i tebe, Petře. Nádherný večer všem, děkuji Pavle. A tady dneska jsme a budeme tu následujících 30 až 50 minut, podle toho, jak to půjde, budeme se bavit právě o tom, jak pracovat s technikou jako online podnikatel. Co dělat, když se cítím, že třeba ta technika není úplně pro mě a jak se s tím vypořádat? Co přesně s tím dělat? A jestli je pak pro mě online podnikání, anebo vůbec? Protože ne každý je technicky nadaný, ne každý má ten pocit, že je to technicky nadaný. A já bych dneska chtěl ukázat, že opravdu je to z velké části právě i o tom přístupu, jak se na sebe dívám. Protože co je to technický antitalent? Podle mě technický antitalent je do značné míry, že si to o sobě myslím, že jsem si řekl, že s technikou nebudu kamarád a tak to pak bude, dokud si to myslet budu. To znamená, to je nějaký přesvědčení, kterým možná jde odstranit, možná ne tak úplně. A jestli jde odstranit, jak případně na to, co dělat, aby i když s technikou zatím nejsem kamarád, tak abych vlastně mohl úspěšně budovat online podnikání, o tom se budeme bavit. Stejně tak, jako o tom, jak je to vlastně těžký vybudovat online podnikání z té technické stránky, jestli je lepší technický postupy delegovat, a nebo se to naučit všechno sám, stejně tak, jak se nejrychleji zorientovat v té dnešní záplavě online technologií a jaký přístup zaujmout, aby to šlo všechno co nejhladčeji. A zeptám se už tady mých expertů, spoluúčastníků této show, jak se hodnotí oni, jestli se hodnotí nebo někdy v minulosti hodnotili jako techničtí antitalenti. Ani hodnotila se jako technický antitalent někdy v minulosti. Rozhodně ano a myslím, že i ještě dnes bych se jim nazvala, pokud jde do nějakých hloubek. Protože já jsem byla přesně odpůrkyně jakýchkoliv nějakých vychytávek a přesně si pamatuju na čas, kdy můj muž je velký fanoušek Apple a než jsem šla pracovat k Davidovi Kiršovi, tak mi říkal, Hanko, ale jsi tam budeš pracovat, musíš mít iPhone a Mac. A já, no to ne. A to bylo vlastně, kdy jsem online svět vůbec neznala. Já jsem tam šla prostě nastavovat nějaké systémy a vlastně něco koordinovat, ale ta online komunita a všechno, co se tam dělo, to bylo pro mě úplně jako cizí. A já jsem říkala, ne, a přeučit se z Macu, teda z Windowsu na Mac a podobně. Já jsem měsíc chtěla Mac vyhodit z okna, jakože to je všechno jinak a nic to po mně nechce potvrzovat a podobně. Takže moje zážitky jsou opravdu, že i teď, když něco potřebuju, tak raději jdu za Jakubem, protože přiznám se, jsem taková trošku líná, do hloubky to studovat, jak ty věci jsou, že za mě raději si to nechám vysvětlit a potom já, když tak jdu do hloubky a objevuju, protože já ráda objevuju jako ty organizační aplikace. Například Teamwork, kterým řídím tým, tak to jo, tak to jsem 2 dny v něm ležela a vyhledávala. Ale pokud je to stříhání videí, psaní věcí na blog a podobně, tak tím přiznám se, raději si nechám provázet. Takže a je to jak kdy, ale opravdu je to i o tom přístupu, že nezavřít se do té bubliny, ne, já to neumím a prostě a já to dělat nebudu, ale samozřejmě hledám cesty, jak to udělat co nejjednodušeji a hlavně, aby mě to bavilo. A takové to naštvání, že ne, já toho meka nechci, tak za ten měsíc teď bych na Mac nedala prostě dopustit. A to tady nejsem žádná jako placená faninka a že tady to mám jako podporovat, aby všichni měli iPhony a Macy. Ale je důležité, když něco takhle začneme dělat, tak prožít si tu zkušenost. Ne to hnedka víceméně sfoukávat ze stolu, že to není pro mě,
ale otevřít se té změně, vyzkoušet to a když nevím, tak se zeptat a zbytečně se v tom netrápit. Takže to je moje zkušenost, protože prostě pokud se i něco mění, i třeba jsem zvykla už na nějakou aplikaci a teď mám jít na jinou, tak to je pro mě ježišmarja, učit se to znova, tak to je přesně OK, nadhled, je to něco, co mi může pomoct, takže to je můj přístup jako k technice a jsem obrovsky ráda, že to prozkoumávám, protože mi neskutečně zjednodušuje život. Takže tolik mojemu antitechnickému talentu. Mm-hmm. A to je podle mě super odpověď, protože ten přístup vnímám, že je opravdu hodně důležitý, prostě uvědomit si, co je zatím proč a naučit se nějakým způsobem mít rád minimálně tu techniku, s kterou budu pracovat a kterou jsem se rozhodl zvládnout a co opravdu chci dělat třeba v tom podnikání a pak si říct, kam už třeba jít nechci, co už nechci dělat sám, co nechci nastavovat a na co si naopak třeba někoho najmu a nebo deleguju to dál. Mílo, co ty a technika? Ty technický antitalent asi nebudeš, vzhledem k tomu, že úkolem třeba v mentoring klubu Platon za svou existenci, tvým úkolem je dávat technický návody krok za krokem opravdu, ale co ty a technika? Já techniku miluju, protože já jsem takový rozkladač a skladač, takže já miluju jakoukoliv techniku, ať už jsou to softwary, ať už jsou to hardwary, takže počítače, telefony. Sám si opravuju, takže to já to miluju, to rozebrat na ty nejmenší součástky, pak to poskládat, dát to dohromady. A miluju i to zkoumání těch nových věcí, protože jsem zjistil, že mě to obohacuje můj mozek, že to zkoumání těch nových věcí je pro mě ten způsob, jak nezakrnět. Jo, protože když stále používáme stejné věci, tak zůstáváme na stejném místě, ale ta technika se neustále vyvíjí, ono to jde dopředu a tak, jak jsme před 10 lety používali Word, tak ho můžeme používat i dneska. Ale najednou, když ho používáme po těch 10 letech, tak zjistíme, že nevidíme spoustu dalších funkcí, které tam je. A tak je to s každým tím softwarem, protože ten software se neustále vyvíjí, přicházejí tam noví lidi, kteří zjednodušují ten software pro použití lidma. Dneska už to není jako před lety, že všechno museli dělat geeci v tmavých sklepech, po nocích, u zelených monitorů. Dneska je to jinak. Dneska je člověk, který vlastně neumí programovat, si dokáže napsat hru nebo aplikaci na mobil. Jo, a to jsou věci, které mě fascinují, jak vlastně lze ta technika zpřístupnit i lidem, kteří nemají jakoby to technické nadání, myslejí si, že nemají technické nadání, ale mají ten skvělý nápad a chtějí ho nějakým způsobem zrealizovat. Takže tolik za mě k technice. No. Díky, Mílo. Pamatuješ ještě, jak se vytvářely weby tím způsobem, že jsi ho prostě naprogramoval, nakódoval a jinak to nešlo? Přesně tak, no. A ladění a furt přes FTP nahrávat a přes pevnou linku. Hej, to byly časy, no. Co ty, Petře? Co ty a technika? Já se přiznám, že mám techniku docela rád. A možná bych ukázal jiný pohled, protože já jsem dlouhou dobu učil lidi pracovat s počítačem. Učil jsem je Word, Excel a trochu dál jiné softwary, smart emailing, FAPI a tak dále. A zjistil jsem, během toho, co jsem sám ty softwary studoval a pak jsem předával ty informace dál, že není důležité umět dokola ten software, ale vědět, proč se učím s tím aplikacema dělat. Takže když jsem učil třeba babičky a dědoušky na univerzitě třetího věku pracovat s Excelem, tak jsem je neučil. Tady je tohle to nastavení a funguje to tak a tak. Ale pak, když si chceš udělat třeba soubor, ve kterém si budeš organizovat své finance, tak to uděláš takhle a takhle. Takže mnohem důležitější než ta samotná technika, tam bylo, k čemu mi to, že tu techniku využívám, je dobré v tom praktickém životě, anebo čeho tím chci dosáhnout, takové to proč. Jinak samozřejmě myslím si, že teďka je ta technika čím dál jednodušší a když se koukám, co zvládne s mobilem můj syn, tak si říkám, a proč bych se to nemohl naučit taky já, když to zvládne syn, který mu je rok a půl. Mm-hmm. Takže minimálně i tenhle ten jiný pohled na tu techniku mít. Nejen, že jsem antitalent, ale aha, dobře, když budu používat tuhle techniku, k čemu mi to bude dobré. Mm-hmm. Super, díky.
Otázkou je, jak vlastně se přerodit z toho, že se cítím, že technice nerozumím, do toho, kdy vlastně jsem schopný ty věci se nejen učit, ale třeba si na ně i sám přijít a vlastně z toho mít radost, více skamarádit s tou technikou. To je podle mě poměrně zajímavá otázka, protože tohle to vnímám jako důležitý moment, vlastně se uvědomit, že ta technika mi pomáhá a vlastně se v tom nějakým způsobem uvolnit. Já bych řekl, že to je tím hlavním klíčem. Já taky nejsem až tak moc technický typ, že bych jako všemu hnedka rozuměl a tak dále, ale třeba rád zkoumám různý aplikace a tak dále. A jak to dělám? Já si myslím, že to je hodně zajímavé se kouknout na to z hlediska toho přístupu, že se vlastně tak nějak uvolním a prostě si to pustím a ani jako nemám touhu něco konkrétního v tom hned udělat, nebo vím, že jako na poprvé neudělám něco geniálního, ale prostě se tam tak různě ťukám a zkouším, co to udělá a co to umí a pozoruju to. Ať už je to třeba tvorba webu, kde dneska Mio web je na to úplně super, nebo ať už je to třeba střih videa, nebo něco jiného, tak prostě, nebo třeba tenhle ten nástroj, ve kterém tady vysíláme, tak prostě zjistím, že si tu můžu tak jako klepat a ťukat a párkrát to vlastně vyzkouším a nebojím se na nic klepnout. Já mám pocit, že tam, že jeden z těch velkých úskalí je nějaký strach a vlastně zbytečný sevření v tom a teď prostě tady všechno musím udělat správně, abych něco neudělal špatně, abych něco neskazil a tak dále. A vlastně nedovolím si to vyzkoušet, opravdu si to nějakým způsobem osahat, zjistit, co se stane, když zmáčknu tohle, co se stane, když prostě tady nastavím a koukat, co se změní. Že je to opravdu o tom procesu učení a vlastně se v tom uvolnit. Souhlasíte s tímhletím, pokud bych řekl toto? Ano, souhlasím a já bych možná pozdělala takový jako můj příběh, jak jsem začala milovat víceméně techniku a vůbec aplikace. Já jsem do té doby byla hodně jako papírový typ, že jsem si všechno psala do bloků, anebo jsem měla i svůj diář a je i takový super diář ADK, který má i takové ty předtištěné listy na seznam úkolů a já nevím, co všechno, víceméně na projektové řízení sám sebe nebo i ostatních a prostě úplně jsem na tom fičela. Prostě měla jsem ten svůj diář a to byl takový jako můj mozek. V něm jsem měla všechno. Ale zároveň jsem to pořád musela sebou jako někde tahat. Bylo to dost i těžké. No ale to, co se dělo, co se týká jako té uvolnění a té techniky, když jsem najednou dostala teda toho iPhona, a to je jedno, prostě chytrý telefon a možnost sdílení i s počítačem a najednou Google tabulky, Google kalendář a já můžu sdílet vlastní věci a informace nejenom s Jakubem, ale i s týmem a pro mě to je jako ne 10x, možná i 100x efektivnější, co se týká jako věcí, které můžeme zvládnout. Já si vždycky říkám, co by dělal takový Tomáš Baťa, kdyby měl ty možnosti, jako máme dnes, kdy on čekal vlastně, když posílal zprávu od Forda a posílal prostě dopis, tak jak dlouho ještě to na té lodi a než to přišlo do fabriky, tak on už to, co zadal, aby začali dělat, tak on už jim zase posílal něco nového. A to je přesně něco, co mě absolutně fascinuje, protože vlastně tím já jsem se naučila používat nejrůznější aplikace a opravdu zjednodušit ty věci a papíry víceméně jako opravdu zahodit z mého, eliminovat je z mého života, ale stejně tak se i zpátky zase vracím i k tomu papíru, protože ono všeho s mírou, že opravdu třeba myšlenkové mapy, co si tvořím, tak první dělám na papír a potom teprve jdu na počítač a tvořím to. Takže tady si myslím, že je velmi důležité, ať si každý najde jako ten svůj styl a opravdu, aby ta technika byla něco, co nás jako podporuje a co nám zjednodušuje život. A opravdu se otevřít těm možnostem, že to nejsou jenom weby, ale na denodenní bázi, je to sdílený nákup seznam nebo další prostě vychytávky a potom, když se naučíme to na těch malých věcech, když se otevřeme, moje maminka teďko má jako se bránila a má prostě chytrý telefon, tak jakože WhatsApp zprávy si můžeme nahrávat a tak, úplně nový svět pro ní a takhle to vnímám, že je stejně potom i z weby a stejně tak i z blogy a mailovači a já nevím co všechno, takže si myslím, že technice se je fajn otvírat postupně a opravdu brát ho jako svého přítele a nelpět na těch věcech, opravdu jít do toho s odvahou, nemít ty strachy a když se něco pokazí, tak nevadí, tak se to přeinstaluje, někdo nám
pomůže a tak. Takže to je můj přístup k té technice. A teď zpětně se vlastně dívám, ty kokos, jak jsem to zvládala, řízení tolika projektů jako v papíru, kdy tady ty věci jsem neznala, neznala jsem Google tabulky a řízení týmu přes tyto všechny aplikace, a kdy pak jsem mohla řídit i tým prostě z jakékoliv části země, světa, a i nemuset být fyzicky přítomna vlastně v kanceláři, kdy jsme víceméně díky právě technice a nastaveným systému mohli dovolit lidem pracovat z domy. Takže to je ještě jako další benefity, co ještě se ani nedovedeme představit, co nám technika zjednoduší život nejenom nám, ale i vlastně celému týmu a i sníží dost náklady celé firmě, pokud my nemusíme být reálně všichni v jedné kanceláři a pracovat, protože právě díky online nástrojům můžeme ty věci dělat na dálku. Mm-hmm. Já bych to přirovnal možná k takovému hlavolamu, nebo prostě k reálnému světu, kdy dostanete nějaký nástroj, nebo třeba hlavolam, třeba nějakého ježka v kleci, nebo něco takového. A vlastně vy si to musíte osáhat a vyzkoušet, nebo Rubikovou kostku, cokoliv. Prostě se s tím musíte chvíli hrát a zkoušet to a zjistit, jak to funguje. A pak v momentě, kdy to prostě, kdy tomu přijdete na kloub, tak už to pak umíte jako strašně rychle, můžete v tom dělat možná světové rekordy, nebo prostě to aspoň umíte rychlejší než člověk, který to dostal poprvé do ruky. A v zásadě je to úplně, úplně s každou technickou věcí. A abych se zeptal Míly, protože vím, že Míla vlastně se vysloveně zaměřuje a pracuje s lidma, kteří technice třeba úplně nefandí a dáváš jim Mílo návody, jak vlastně ty věci dělat. A zeptal bych se tě, jakou máš zkušenost, co vlastně lidem pomůže odlepit ze sebe tu nálepku toho technického antitalentu, a když si řeknou, OK, zvládnu s tou technikou to, co potřebuju, možná to není jako moje nejsilnější, nejlepší disciplína, ale zvládnu to, co je třeba udělat, prostě se to naučím. Je tam důležitý pro ně říct si to, proč to dělají. Protože když ten člověk zjistí, proč to dělá, tak vlastně to jakoby přijme a je schopen se nějakým způsobem přenést přes ten počáteční odpor, že vlastně to neumím a nikdy mi to nešlo, nenaučili mě to. A to je v dost pokročilým věku. Takže první je naladit se na to společný proč, na ten přínos, který z toho bude mít. V hodně případech je to nezávislost a taková ta svoboda při tom tvoření. Že než bych něco někomu vysvětlil, jak já si to představuju, tak s tím ztrácím daleko víc času, několikrát se to předělává, opakuje, než je to podle mých představ. To je jeden z těch nejčastějších důvodů, který lidi přesvědčí nebo pomůže přesvědčit, aby se dostali do té fáze, že ano, jsem ochoten to vyzkoušet. Další z těch kroků je, že zkusili to, nešlo jim to, tak to odložili a radši to udělá někdo jiný. Tak pokud přijdou s tímhle s tím problémem, tak tam je ten přístup mít to pro ně nalajnovaný. Z bodu A do bodu B a bez jakýchkoliv dalších vyrušení. Ve spoustě technických návodů, ať se podíváte na YouTube nebo i na výukový weby, můžete se podívat kamkoliv, tak vidíte, že ten návod tam je, ale ta myš po té obrazovce jezdí. Jezdí tam prostě tisíce kilometrů, je to chaotický, ten člověk to vymýšlí v tu chvíli, kdy to nahrává. A to je jedna z věcí, který ten člověk, zejména kreativci to mají, že nedokážou chytit tu linku, nedokážou se toho držet, takže jsou v tom ztracení. Musí si to video zapauzovat, musí se vracet zpátky, ten postup opakovat, nebo jim něco uteče. Ve chvíli, kdy ten návod je připravený polopaticky, vlastně dopředu připravený postup z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C a takhle postupně to provede až do konce a má to spíš pomalejší tempo a ten postup je krok za krokem vysvětlený dopodrobna, tak ten člověk vlastně, tak jak to sleduje, zároveň to chápe, to mluvené slovo a následuje ten postup, tak sám sobě si jakoby dává tu důvěru tím, že ten postup následuje, že to sám zvládne. A to je za mě ten největší přínos, který ten člověk může dostat z toho, když ten návod a dobrý návod následuje, že vybuduje tu svou důvěru a příště už je schopen to chytit i z nějakého jiného návodu, třeba z jednoduššího. Ale začít z toho vybudovat si tu důvěru, že to dám. Jo, to mi dává smysl. Jak těžký je podle tebe vlastně dneska rozjet ten online business na tu po té technické stránce? Jak náročný to je, pokud nevím vůbec nic, mám do toho jít nebo nemám do toho jít? Protože asi můžeme na rovinu říct, že online business zase není jako úplně pro všechny. Ale že v první řadě
minimálně musíš chtít ten online business dělat a pak se to můžeš naučit. A pokud opravdu chci, zvládnu se to naučit vždycky, nebo jak se ty na to díváš, ještě ti, Mílo, nechám slovo v tomhle. Jo. Pokud vím a mám tu vizi a chci to dosáhnout, tak mám několik způsobů, jak to udělat. Můžu to celý delegovat a tam zpravidla ten člověk narazí na to, že nemá dostatek prostředků v té první fázi, aby to nechal delegovat. Takže se začíná pohlížet po tom, jak by se to udělal sám a narazí na spoustu možností a ztratí se v tom hledat, kterou možnost bych použil, jak bych to udělal a začne hledat a neposouvá se v tom dál. Ale dneska, když si vezmeme ty nástroje, které jsou u nás a třeba i v klubu je máme, tak vlastně ten člověk je vedený v podstatě za ručičku a od začátku do konce je schopen si to udělat na těch nástrojích sám. A to je za mě velký benefit z toho, když si to ten člověk udělá sám. Nejenom v tom, že si to sám udělá, ale on se stane nezávislej. On není závislej na někom, kdo mu to udělal, nemusí se s ním dohadovat. Spousta lidí, kdybych to vzal z procentech, tak až 80% lidí, který přichází ke mně na konzultace, přichází se zkušeností, že jsem to nechal zadat a nerozuměli jsme si. Dlouho to trvalo, ta implementace, neodpovídalo to tomu zadání přesně. A to jsou přesně ty důvody, kde ten člověk, když nemá ty prostředky, aby to zadal, anebo delegoval i to řízení toho projektu dál, tak si to může udělat podle svých představ rovnou. A ve chvíli, kdy třeba i v klubu máme přesný návod, jak jednotlivý části udělat celého toho systému, tak si myslím, že ten člověk, který má dobrý nápad, ví, že v onlineu něco podobného existuje, tak si to dokáže udělat sám dneska bez problémů. Super. Jedna zajímavá otázka. Ale ještě předtím, já tady sleduju, že mi dáváte, že tady píšete komentáře, to znamená komentujte a sdílejte svý příběhy s technikou. Moc nás to zajímá vidět vaše příběhy a pište je do komentářů, sdílejte to, obohatí to naše vysílání. Stejně tak se můžete ptát, pokud máte nějakou otázku. Jsme tu skutečně živě v tuhletu chvíli, takže můžete na nás reagovat. My to vidíme. Tak. Petr dlouho neměl slovo, takže se ho zeptám, jak náročný je podle tebe, protože ty jsi pracoval se spousty klienty, s kterým jsi pomáhal rozjet business, online business vlastně osobně. Jakou tam máš zkušenost vlastně s práce s těma klienty? Kde byly jako hlavní třeba překážky v té technice, kvůli kterým se vlastně nemohli posouvat dál? Popravdě řečeno, ty překážky většinou nebyly v technice jako takové, a tím, že si ten člověk udělal v hlavě vizi něčeho obrovského a složitého, tak překážkou byla ta představa o tom, co všechno bude čekat. A jak krásně říkal Míla, když se to rozkouskuje na jednotlivé kroky a řekne se tomu člověku, který krok teďka má dělat, proč ho má dělat a jaký bude výsledek, tak když jsme šli po těch jednotlivých krocích, tak to právě ulehčilo těm lidem přemýšlet vůbec nad samotným tím velkým projektem. Že už neviděl, musím udělat stránku a k tomu připojit spoustu prodejních automatů a to napojit na smart emailing a udělat tomu grafiku a nějaké texty. A dostal jeden jednoduchý úkol a ten byl, vytvoř si text na zachytávací stránku s e-bookem. Příklad. A ten člověk věděl, že má vytvořit krátký text, v čem ho má udělat a jak ho má na tu stránku vložit a zabývá se tou jednou jedinou věcí. A najednou měl úplně jasno, protože věděl, dělám tu jednu jedinou věc a nic dalšího mi nezajímá. Jakmile měl o tu jednu věc, tak se potom zeptal, co bude dál. A já jsem mu řekl, tak a teďka tenhle ten magnet, když ho máme na stránce, propojíme je s smart emailingem, udělá se to takhle a takhle. A on, jo. A ještě jsem mu řekl, proč to děláme. Takže říkal, aha, aby mi mohli hodit ty maily do mé databáze, tak tady mám ten e-book, to jsem udělal teďka a ten e-mail musí být vložen do nějakého formuláře, formulář děláme smart emailingu a to se dělá teďka.
Takže on viděl to propojení těch dvou věcí, viděl tam tu souvislost a viděl ten jeden jediný krok. Ale předtím samozřejmě viděl ten velký obraz toho, co se bude dít a k čemu to vlastně je. Věděl, že jakmile napojí formulář na web a budete mít nějaký e-book ke stažení, tak se mu potom bude nabalovat velká databáze. A to potom zjednodušilo těm lidem přemýšlet nad samotným tím projektem. Neviděl v tom jeden velký problém, ale viděl v tom řadu jednotlivých krůčků, které musí udělat k tomu, aby měl to, co potřebuje, a v jeho případě to byla databáze, na kterou bude prodávat svůj produkt, který má hotový. Takže měl tam jasné proč, měl tam jednotlivé kroky, které věděl, proč dělá, viděl, jak je dělá, a někdo ho tím ještě nejlépe provedl. A na to je úplně skvělá technika, jako s malýma dětma, když pozoruju svého syna, tak on většinu věcí opakuje po mně. A to je jednoduše monkey see, monkey do. Takže ten člověk nemusí přemýšlet nad tím, jak je ten systém nastavený, co tam všechno funguje, proč to funguje, jak to funguje. Jenom jednoduše kouká, jak to před ním někdo dělá, ví ty souvislosti a opakuje to, co tam ten někdo před ním dělá. Ať už je to živě, nebo je to na videu. A když to dělá opakovaně, tak si potom zažije, aha, v téhle nabídce bylo tohle a tohle a dělal jsem to proto a proto takhle. To si podle mě spousta lidí neuvědomuje, že když má jasný návod, přesně jak říkal Míla, jak to udělat krok za krokem, tak vlastně nepotřebuje nic jiného, hlavně nemusí přemýšlet. Protože on jenom ví, proč to dělá, ví, co tam dělá a kouká na to, jak to dělá někdo jiný. Jo, to je podle mě krásný způsob vlastně ujasnit si, co chci dosáhnout a dát, OK, zorientovat se v tom, protože na jednu stranu ten problém s technikou je vlastně problém nějakého zahlcení, kdy vlastně nevím, co a jak to dělat, a těch nových věcí je moc, takže opravdu pomáhá v momentě, kdy najdou ten jeden konkrétní krůček, který chci dosáhnout, který chci udělat, tak to obrovsky pomáhá vlastně, že když vidím ten první drobný úspěch, zároveň sledovat ty drobné úspěchy, co už umím, co už jsem se naučil, protože toho je strašně moc, když se pak člověk ohlédne zpětně. A jako zahlcení jsme, myslím, úplně všichni, pokud jde o techniku, když si pustíme jako kdokoliv z nás novej nějaký program, který jsme předtím nikdy neměli v ruce, tak jsme zahlceni. Ale důležitý je prostě buď následovat nějaký návod, a nebo druhá možnost, začít si v tom klikat a začít zkoušet, co to bude dělat. To když máte čas a když už vás to vlastně baví, a tak jako si vlastně hrajete s něčím novým, co jste zatím nikdy neměli v rukou, a je to hra. A nebo když chcete už něco jako fakt dokázat a nemáte ten čas, tak následovat nějaký návod. A ty návody jsou, vchodem třeba v našem mentoring klubu Placen za svou existenci, a máme těch návodů obrovské množství. To znamená, když se tam za náma kouknete, tak uvidíte, že jako všechny ty věci, co se týkají online podnikání, tak tam najdete hezky krok za krokem popsaný právě ať už od Míly nebo ode mě, kdy děláme společně ty technické návody, kde sdílíme obrazovku, klikáme to společně, ať už se to týče e-mail marketingu nebo tvorby webu, vysílání dalších věcí. Takže to je jenom taková pozvánka rychlá. A jinak bych se zeptal vlastně Hanky, protože se soustředí na efektivitu, na produktivitu i v našem mentoring klubu. Chtěl bych se zeptat, jak vnímáš tu efektivitu v souvislosti s technologiem? A my jsme tu na to vlastně trošku narazili už z toho, co říkal Míla a Petr. Vlastně najít se ty konkrétní krůčky. Jak se vlastně zorientovat v tom světě digitálních technologií co nejrychlejší a zrušit tohleto zahlcení?
Máš na to nějaký tipy? Já tě neslyším, Hani, teďka nemáš vyplej mikrofon. Ano, a děkuju. Takže důležité je znát své proč a čím mi má vůbec ta daná aplikace nebo ta technika zjednodušit život. Důležité je, aby ta technika se nestala spíše něčím, co nás zatěžuje a něco, co opravdu nám bere čas, energii a hlavně vlastně bere naše soustředění a vůbec prostor na to, aby jsme mohli nerušeně tvořit. To, co se děje teď v tomto světě, tak je opravdu, že jsme vyrušováni ze všech stran a tam bych chtěla doporučit takový tip v tomto vysílání. Technika může být, je to jak s ohněm, skvělý sluha, ale zlý pán, takže tam je velmi důležité být i střídmý v tom, co skutečně potřebuju a nechat si i doporučit, a to jsem ráda, že právě to máme takhle v klubu, co vlastně používáme my a nemusí člověk hledat, která aplikace je pro něj vhodná a že už vlastně jsme ty spoustu věcí otestovali za druhé. A stejně tak i omezit všechny ty vyrušování, které máme z mailů, sociálních sítí a podobně. A my být tím pánem, kdy si určujeme, kdy danou věc používáme. To je, myslím si, velmi, velmi důležité, aby jsme o tom nebyli přehlcení notifikacemi na mobilu, na počítači, takže doporučuji si opravdu všechno povypínat ty notifikace a určit si, to dělám jako první. Když si něco, jakoukoliv aplikaci stahuju, tak jako první vypínám všechny notifikace a určuji si, co skutečně chci vědět a znát. Takže to je pro mě velmi důležité, jako být i takový ten pocit, že nemusím být ovšem informován a že já určuju, co ty technikálie mi mají pomáhat. Takže to je můj tip na to, že opravdu projděte si aplikace, které skutečně potřebujete, vymažte ty, které nepotřebujete, protože zbytečně berou i vaši pozornost a zrušte si veškeré upozornění, aby vás opravdu nerušil Facebook a furt tam vidíte, že vám tam naskakují čísílka, že tam děje něco nového, ale vy vědomě choďte na sociální sítě nebo i na jiné aplikace, které používáte i vlastní komunikace s klienty, kdy vy určujete, kdy co děláte. Takže to je jenom, že ta technika může nám opravdu velmi zjednodušit život, ale stejně tak je velmi důležité, abychom my si určovali hranice a pravidla. Takže to je něco, co myslím, že je velmi důležité i předávat našim dětem, aby tam nebyla ta závislost na té interakci a radši být v interakci se živými bytostmi. Bych to doslova řekla, že když jsme i v restauraci, tak neřešit ještě maily, vyřizovat, protože můžeme, máme chytrý telefon a můžeme tam klikat i já nevím, co všechno do tabulek, ale aby jsme byli vědomí v tom používání. Takže tolik bych k tomu řekla, protože my určujeme, kolik těch aplikací chceme a kolik nám můžou zjednodušovat život a nepřehltit se tím. Takže být jenom jako v tomhle tom pozorný, a protože opravdu nás to může potom ještě více zahltit, namísto, aby nám to pomohlo. Takže mít tu svoji míru, kdy opravdu mi to pomáhá versus kdy naopak mi to zatěžuje. Skvělý. Co ty mínilo? Jak bys doporučil se co nejrychleji zorientovat vlastně v tom světě technologií a směřovat ten biznis k nějakým prvním online úspěchům, i když prostě nejsem nějaký technologický bůh a prostě spoustu věcí ještě v tom nerozumím, jak vlastně i přes tu technickou bariéru, kdy se prostě ty věci učím a následuju nějaký postupy, jak co nejrychlejší vlastně dosáhnout nějakých prvních úspěchů. Nejrychlejší, aspoň pro mě, je následovat osvědčený postup. Takže se podívám, kde to komu jak funguje a zjistím si, co používá. A to už dneska v podstatě nebývá takový problém, takže při tom mapování je ideální zmapovat konkurenci, zjistit, co jim jak funguje, podívat se na to. A kolikrát spousta těch nástrojů dává, pokud se bavíme třeba online nástrojích, tak dává o sobě vědět, na čem jedou ty weby třeba, nebo jaký nástroje jsou použitý, takže i to jsou takové indicie pro mě, že se podívám, co používají, protože spousta z toho může být i to, co jsem do teďka nezaznamenal. Že? Takže najdu si, co kdo používá, podívám se na to, co by vyhovalo mě, jestli je to použitelný pro mě a nestažit se sledovat všechno, protože ani já nemůžu sledovat všechno a nechce se mi to sledovat všechno, protože je to obrovský zdroj informací, spousta novinek a v podstatě jsem to zredukoval na to, že si jednou za měsíc udělám čas a já sám ze svého času se podívám, co je novýho. Já jsem přihlášený v různých jakoby, e-mailových notifikacích, co se kde děje, ale já sám si to počítám, tak jak říkala Hanka, jednou za měsíci projdu prostě 1000 mailů, podívám se, potom opravdu, co mě zajímá, zbytek prostě vymažu. Takže ani já neudržu absolutní povědomí o všem, co se kde šustne. Spousta věcí chodí ke mně na doporučení, jak by to šlo dělat v támhletom nebo v támhletom, co si o tom myslím. Ale znamená to, když se na to mám podívat a rád o tom nějaký verdikt, tak se na to musím podívat znova.
Takže za mě je rozhodně podívat se na to, co kde funguje, a to následovat. Díky, Míla. Já s tím naprosto souhlasím. A vlastně jako svoje první úspěšné online projekty jsem udělal přesně tímhle způsobem. Následoval jsem nějaký postup, který fungoval ostatním, aby to fungovalo i mně, tak jsem vlastně viděl svůj první milion. Tak se mi povedlo i ty další úspěšné projekty rozjet. A klíčová věc, kterou k tomu chci říct, není nutný zvládnout všechnu tu techniku najednou. To je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí. Prostě typický problém je, že potřebuji být na všech sociálních sítích, že potřebuji zároveň dělat email marketing, zároveň prostě Facebook Messenger, zároveň natáčet videa na YouTube, zároveň být psát blog prostě a milion věcí, které jsou jako zrovna moderní. A žádnou z nich nedělám správně. To znamená, já opravdu si říkám minimalizovat to. A pokud je technika pro mě výzva, tak i minimalizovat to množství techniky, s kterou musím pracovat. Prostě třeba i když prodáváte nějaký online trénink nebo něco takového. Kdo říká, že musíte dělat nějakou jako složitou členskou sekci a nemůžete prodat třeba členství ve facebookové skupině, kam dneska můžete nahrát videa, vysílat živě prodejní stránku. Kdo říká, že musíte stavět složitý web a nemůžete například napsat tu prodejní stránku ve Wordu a udělat PDF, který lidem pošlete, když vám zadají e-mail. Konec konců minulý rok jsem to takhle udělal dvakrát a každý to PDF prodalo za víc než za milion korun. Takže opravdu se dají najít i úplně jednoduchý způsoby, který můžu následovat a tu techniku minimalizovat a i na to se vlastně zaměřit. Podle mě stojí za to prostě si říct to pravidlo 80-20. Co funguje nejlíp ostatním? Sledovat to, co jim funguje nejlíp, jak jim to fungovalo. A na základě toho potom stavět, což je právě i to, co učíme v mentoring klubu, kde odhalujeme prostě naše případové studie, dáváme tam ty technické postupy. To znamená, pokud jste tam ještě nebyli, tak bych vás opravdu chtěl pozvat, abyste to vyzkoušeli. Můžete to otestovat na celý měsíc v plný verzi za korunu. My dáváme osobní podporu všichni čtyři, kdykoliv se zaseknete na místě. Jsou tam návody, klikání, krok za krokem. Jsou tam právě ty strategie, na co se zaměřit a na co se naopak vykašlat, což je jedna z těch nejdůležitějších věcí. Takže pokud vám to dává smysl, jděte na placenzaexistenci.cz/trial a rádi se tam s vámi potkáme a uvidíme se tam. Stejně tak, pokud vám dává smysl dnešní vysílání, tak i k tomu se můžete přihlásit. To je druhá věc, kterou jsem vám tu chtěl ukázat. Stačí, když napíšete show do komentářů a dáme vám vědět o příštím vysílání zase. Ale ještě nejsme zdaleka u konce. A já bych se chtěl zeptat za prvý, jaký vy máte otázky k technice. A za druhý, jak Petr myslí, že je nejlepší se zorientovat ve světě online technologií. Nejrychlejší postup. Nebo nějaký typy speciální. Ale úplně jednodušší, nejjednodušší a nejrychlejší postup je koukat se na lidi, kterým to funguje a koukat se, co používají. A já k tomu sleduju Pavla Říhu, protože jsem sledoval v minulosti velké množství lidí, kteří to dělali různě a pak jsem zjistil, že z těch všech lidí, které jsem sledoval doposud, to Pavel Říha dělal nejjednodušeji, to znamená s nejmenším množstvím prostředků, techniky a s nejjednodušší cestou dosahal výsledků, které byly proti zbytku trhu nadprůměrné. A to pro mě bylo měřítko. Takže když jsme vytvářeli kampaň pro někoho jiného, tak jsme se koukali, jak to dělá Pavel Říha. A
Pak jsme se koukali, jestli to dělá ještě někdo jiný. Jinak nebo lépe v České republice, pozor na to, v České republice, protože řada věcí, které v zahraničí fungují, v České republice nefungují tak dobře, protože Česká republika je trochu jiný trh. A pak jsme to prostě začali dělat. A od té doby, co jsem v klubu Placi na svou existenci, v současné době jako mentor, tak nesleduju ani jiné zdroje, abych nebyl zahalcený. A zároveň vím, že mentoři, kteří tam jsou, ty jiné zdroje sledují za mě. A tím pádem vlastně nepotřebuji trávit svůj čas tím, že bych sledoval spoustu blogů, jako jsem to dříve dělal, sledoval videí jiných specialistů, jako jsem to dříve dělal, protože vím, že ty techniky a strategie, které si Pavel vyzkoušel na svých vlastních kampaních a které pořád dál zkoušíme na stávajících kampaních, je to, co je za prvé aktuální a za druhé maximálně funkční s minimem jak nákladů, tak i energie do tvorby. Jednoduše protože nevím, jak to má Pavel, ale já jsem neskutečně líný člověk a cokoliv jde zjednodušit, tak to udělám pokud možno jednoduše. A když to je komplikované, tak si řeknu, že to za ty peníze stojí, abych to vůbec začínal dělat. A když usoudím, že ne, tak to radši nedělám. Mm-hmm. Jo. Skvělý. Já s tím naprosto souhlasím a doplnil bych jako začít opravdu převádět ty věci, co nejrychlejš do praxe. To tu píše i Zdeněk vlastně v komentáři, že jeho osobní doporučení je, když vstoupíte do mentoring klubu Placen za svou existenci, nebo jako kdykoliv se začnete věnovat technice, ale on píše Zdeněk o klubu, tak nesnažit se vstřebat všechno najednou, všechny ty technické postupy a technické věci, které můžete řešit, ale vzít si jednu malou část, to vlastně dát do praxe, brát si to opravdu po malých kouscích, a snažit se to co nejrychlejš dosáhnout k nějakému výsledku, co nejrychlejš to posunout o krůček dál, byť drobnému výsledku, protože to je ta cesta, jak na to můžu pracovat. A vy potřebujete drobné úspěchy, potřebujete vlastně drobné výsledky a výhry, abyste následně cítili, že se to někam posouvá a mohli to posunout dál. Takže můj oblíbený tip je například vytvořte si fakt jako pidi projekt, který zvládnete prostě pustit do světa během příštích 14 dnů. Mnoho se na tom naučíte a možná i něco vyděláte a pak to posunete zase o level výš, o kus dál. To je tip, který vám můžu dát a vidím, že mnoho z vás píše tady do komentářů slovo show, v momentě, kdy ho napíšete, tak vás upozorníme na příští živý vysílání, na příští vysílání show Platon za svou existenci přes Messenger, to znamená neutečou vám naše další vysílání na různá témata. Tak. Co ostatní experti? Napadá vás ještě něco k tématu techniky? Hanka? Já bych tě ještě, Pavle, chtěla doplnit, protože hodně, a tam máme i a sdílejí tam i některé ženy, že jsou kdyby husákovi děti a úplně nejsou kamarádky s technikáriem a podobně. Tak já bych jenom všeobecně všem chtěla říct, že je důležité se na tu cestu vydat. Jít, jak už jsi říkal, krok za krokem, ale důležité, velmi důležité, srovnávat se sám se sebou. A já, když jsem začala se svým online podnikáním, tak jsem se srovnávala hnedka prostě s úspěšnými online podnikateli a říkala jsem si vždycky, kdy dosáhnu já toho svého prvního milionu. A když si pamatuju, jsem psala první článek, což není jenom technikálie, zvládnout tu technické stránce, ale i vůbec to napsat nebo i stejně video, tak jsem fakt jako procházela nejrůznějšími jako výzvami, co se týká vůbec vypublikovat něco ven a podobně. A tam chci jenom říct, že aby jsme na sebe byli milí a hodní a netlačili, že se chceme naučit Facebook a WordPress a já nevím co všechno, prostě do týdne a do měsíce budu mít tohle. A tady bych doporučila nedávat si žádné milníky,
ale prostě pracovat na tom a užívat si tu cestu. Protože pokud my se budeme snažit jenom jako toužit po těch výsledcích a mi to jako očkrknu to tak a teď to mám hotovo, toto umím, tak vlastně potom tam nebudeme mít z tohoto naplnění. Takže já bych nám všem přála, aby techniky a věci, které děláme a vůbec pokud děláme online podnikání, tak aby jsme si hlavně užívali cestu, aby jsme se srovnávali jenom sami se sebou, protože já jsem dlouho bojovala s tím vůbec vystoupit z komfortní zóny, natočit video, aniž bych byla nervózní a neměla všechny možné jiné různé projevy. A teď vlastně po 2 letech vůbec říkám, jo, super, nejsem skoro vůbec nervózní a oceňuju se za to a jsem na to prostě pyšná a že umím si už udělat spoustu věcí sama a věci, které nemusím, tak přesně jsem delegovala, protože mohla bych se to naučit a to chci říct, pokud je máte možnost, někoho to baví, tak prostě říct si o tu pomoc, stejně tak nám v klubu, že se nemusíte trápit, nemusíte zjišťovat tu cestu, ale běžte po té vyšlapané cestičce, kdy zároveň půjdeme souběžně, prostě společně a nemusíme být na to sami, nemusíme na cokoliv být sami a myslím, že je velmi důležité v životě všeobecně si umět říct o pomoc. Nebýt na to sám a i pozdílet ty naše strachy. Mám strach, nezvládnu to, ať je to cokoliv, ať je to technika, webinář nebo cokoliv jiného, protože když sdílíme ten strach, to mi moc líbí od pana Šepka, doktora Lékaře bez hranic. Já, když jsem šla na první vystupování na pódium, tak jsem vlastně sdílela s celým týmem, jak jsem nervózní. A mi to velmi pomohlo, uvolnila jsem se a prostě pak jsem to zvládla s menší nervozitou. A stejně tak i sdílejte svůj strach, od toho je tady náš klub, placen za svou existenci, kdy můžete sdílet vaše obavy, strachy a my tam jsme proto, aby jsme vám dodali energii, podporu a hlavně to je skvělé, proč já jsem šťastná, že jsem toho součástí. Protože já jsem předtím na to všechno byla sama. Musela jsem si tím jako projít a hlavně a měla jsem pocit, že mi nikdo z okolí nerozumí, protože nedělají online podnikání, ale právě tady v klubu, když vidím deník úspěchu a potom i naše živé setkávání, tak to je něco, co cítím, že člověku dodá přesně tu energii vydržet, vytrvat, jít tou cestou krok za krokem, věřit si, oceňovat se nejen on sám, ale všichni okolo a hlavně opravdu nemusíme být na to sami. Takže to jsem jenom tomu chtěla říct a hlavně nesrovnávejte se s nikým, ani s vaším kolegou, i navzájem v klubu. Je fajn, když se lidé vlastně tam neporovnávají sami se sebou, ale přesně porovnávají ten úspěch, co jim se podařilo za ten týden, za měsíc, pokrok v rámci jich. Takže to jenom jsem cítila, že mám na srdci, že to potřebuju říci, že to je velmi důležité a být spokojený teď a tady s tím, co mám a vůbec se ocenit za to, že jsem se odvážil dělat věci jinak a hlavně opravdu vydržet, vytrvat, když to nejde, dovolit si i, pardon za to slovo, ale zdravě se nasrat, vyhodit to na chvíli a potom se k tomu vrátit. Protože to je cesta, kdy i ty negativní emoce jsou součástí, ale ono, pokud máme ten cíl, víme, proč to děláme, tak já jsem šťastná, že teď už mi natáčení videí a cokoliv jiného nedělá tak velkou výzvu, protože jsem vydržela. První webinář se mě ptali moje kolegyně, proč to dělám, když mě to tak nervuje a je to pro mě taková výzva a já to musím překonat. Trvalo to 2 roky, ale teď už se to vysílání užívám a stálo to za to. Takže tolik k tomu bych chtěla dodat a držím vám všem palce, protože všechno je možné, pokud se proto rozhodneme a jdeme krok za krokem. To je skvělý, jak jsi to řekla, Hani, protože možná, že některý z příštích témat uděláme právě o veřejným vystupováním. Mimochodem máme o veřejném vystupování i v klubu skvělý rozhovor s Andym Vincem, který stojí za zhlédnutí. A samozřejmě v klubu máme i spoustu dalších věcí, přes 70 tréninků na různé témata. Mě by zajímalo, pokud jste v mentoring klubu a myslíte, že by to ostatním pomohlo s technikou, napište, jak to pomohlo vám mentoring klub s těma technickýma věcma. To jenom pro doplnění. A já se zeptám ještě Petra, Miněli, chcete něco doplnit k té technice? Petr chce. Já si myslím, že u řady lidí to pojmenování technika je ta bariéra. Když tomu řekl jenom nástroj, tak už je to vlastně něco jiného. Přitom když to vezmu, když třeba mám můj cíl je vykopat díru, tak si koukám, jaké možnosti mám pro to, abych vykopal díru. A pak hledám vhodný nástroj, který k tomu slouží. A to může být třeba lopata, anebo bager. A řada lidí už obrovské množství nástrojů používá a jenom si jenom uvědomuje, že to taky vlastně je technická věc. A třeba pro mě bylo asi nejtěžší
se naučit řídit. A já nevím, pokud máš řidičák a musíš se zřídit, tak tam používáš ruce, používáš tam nohy, koukáš se kolem sebe na provoz, používáš zrcátka, používáš tam vysloveně celé tělo, aby si přepravil sebe z místa A do místa B. Pokud jsi naučil tohle, tak cokoliv ostatního je jenom jednodušší. Tolik je můj pohled na takzvané technické věci. A pokud tomu přestane říkat technické věci, ale jenom nástroje nebo pomůcky, tak možná i změníš pohled na celou tu práci s těmi takzvanými technickými věcmi. A pak si uvědomíš, že nejsi technický antitalent, ale jsi člověk, který dokáže používat obrovské množství pomůcek a nástrojů k tomu, aby si usnadnil život, mohl komunikovat s více lidmi najednou a třeba prodat za více peněz tady a teď, aniž bys u toho musel sedět. Stoprocentně. Stoprocentně sloupněte ze sebe jednou provždy tu nálepku technického antitalenta. Řekněte si, že technika je pro vás nástroj, jak dosahovat vašich výsledků, jak se posouvat kupředu, jak vlastně dosahovat svých snů, protože v dnešní době to opravdu je úplně neuvěřitelný nástroj, internet a to, co dneska nabízí, bez nějakých jako technických znalostí, které byste museli studovat někde na škole. Je to jednodušší, než si udělat ten řidičák. Můžete následovat konkrétní postup. Nezabijete se u toho, na rozdíl od ježdění v auta, když vám to nefunguje. Takže nic tam vlastně nehrozí. A začít si s tím hrát, začít si s tím experimentovat je opravdu něco úžasného. A já vás zvu do naší komunity klubu Placen za svou existenci, protože tam na to nebudete sami. Setkáváme se živě, setkáváme se v klubu a jsme tam mentoři, kdykoliv se zaseknete na místě. To znamená, to jsem chtěl sdílet, a ať už se tam potkáme nebo ne, tak prostě na tu techniku nezanevřete a používejte ji k tomu, abyste v životě dosáhli toho, co potřebujete. Ať už je to vyšší příjem, ať už je to prostě nějaký publikum, kterýmu můžete pomáhat, kterýmu můžete nabízet svoje služby, produkty, ať už je to vlastně životní styl snů, který ještě před pár lety doslova nebyl možný, protože tu prostě nebyly ty možnosti internetu, které jsou tu dnes. A to je asi za mě tečka k dnešnímu technickému podcastu, vysílání. To znamená, pokud nemáte vy ostatní něco speciálního, co byste chtěli ještě říct na závěr, tak myslím, že se můžeme rozloučit pro dnešek a věřím, že se uvidíme právě v mentoring klubu Placen za svou existenci, anebo třeba u příštího podcastu. Tak jo, ahoj. Mějte krásně. Mějte se krásně, děkujeme za koukání. Krásný večer. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti. Okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu, je to úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel.
jednotlivé kroky, jednotlivé návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vědět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. Ano, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to mi prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo, za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo, a prostě měl jsem nějaký ajťáky, který vždycky nastavoval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo. A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, se zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně, jo. A když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat, jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani nedokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde je dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál. A za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeními na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchů. A díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Klub bych doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla
hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, jestli víte, jo. Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít, jo. Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.